Čau čau lidi, vítám vás u našeho prvního dílu pasti na blbečky. Takže dneska si ukážeme takovou jednoduchou past. Budeme potřebovat našlapný čudlík, diamant na blbečka a 8 dveří. Takže vezmeme dveře a takhle si je postavíme. Do inventáře. Tak, a teď ty našlaplé čudlíky. Tam, kde tam dáme mezi ty dveře. Tak, a pak máme hotovou. Teď už potřebujeme jenom blbečka. Čau kompasy, chceš diamant? Jo, jasné. Dej sem. Tak si pro něho běž. Ne, Tak, a ty jsi mě zase napálil. máme chyceného blbečka. Čau čau.